zjistění a myslím se jmenuje protokol na milici. No, podle našich počtů byli jsme jen lehce. Chcem jako řekni, že hlit to nechcem. Kdyby se ale vodka nepálila z pily, co pak by nám 3-4 flašky vyžily. Byli jsme na lavičce zrovna před tím krámem a potom v parku hned za altánem. Pak jsme si řekli, že si budem ještě loknout a dál už nevím, tady mám v okno. To, co jsem vypil, to by nesnes žádnej druhej. A já stál pevně, teda byl jsem tuhej. Pak pro nás přišustěli gumy, to jsme už byli oba jak pumy. Jo, toho třetího jsme trošku silou vlekli, a to se nemá, hol jsme zasekli, že jsme mu přitom krapet rozplákali brejle. Je právě jedna z těch našich mejle. Byl to moc slušný pán a první dostal nápad. Prej rozejít se a neholáka. Já jsem byl zcela pro, už bylo ale pozdě. Spíš než se rozejít, halt jsem se rozjel. Jestli jsem nadával, tak to nebylo pěkný. Nic se ti nemyslel, Serjoko řekni. Nesmíte mě brát vážně, lidsky trochu brblám. Podvoda vodka, ta mě tak zblblá. Teď něco řeknu, ale ne do protokolu. Nač máme rodinu, nač máme školu, aby nás učili, že svět sám lupit nestá. Serjoko řekni, to je stará vesta. Tvrdí jen, co se trochu prospí, že život trestá za nepravosti. Takže nás pustíte, sami sobě ulehčíte. Život nás potrestá, vy nemusíte. Stejně je Serjoko moc fajn, jak si nás vážej. Do čista automa si nás sem svážej. A ráno jistě taky žádný kokrhání. Sám soudruh seržant zatřepe s námi. Třeba nás vyprovodějí s hudbou, až si dáchnem. Mám ještě rublík, heď za mě to splákne. A stejně, kámo, to jsme to zas chytli. No jo, tak spíme. Všechno je v pytli.